Kde vznikl nápad nebo spíš potřeba vytvořit si pracovní prostor? Tak nápad a potřeba jsou dvě věci. Od nápadu k potřebě v tomto případě bylo třeba 10 let, ale ta potřeba mít svoji vlastní místnost nebo svou vlastní pracovnu nebo svůj vlastní prostor, ta potřeba, tuhle potřebu já mám od jak živá, ale protože jsem měl takový malý aťas v divadle pod Palmovkou, tak to bylo v pohodě. Ale od té doby, co jsem se sestěhoval s mojí nynější ženou, tak jsem si řekl, že si udělám radost a že si tu pracovnu udělám. A protože jsem našel prostor, kde, tak v něm teďko sedíme. Co všechno měla tahle místnost plnit za funkci pro vás? Měla nebo má? Bude plnit? Bude plnit. Tak především jde o muziku, to je asi jasné, když se podíváte na první pohled, protože tady jsem konečně dal dohromady 25 let starý Denon dohromady s novýma věcma, takže si tady budu poslouchat jazzovou muziku, kterou doma poslouchat nemůžu úplně, protože holky zase na to nejsou až tak stavěný. Budu se tu učit, to stoprocentně, ale budu tady asi i ležet občas a nic nedělat a jenom tak čumět. Jak moc je pro vás třeba při učení se nových textů a rolí důležitý to okolní prostředí? Mimořádně. A já se tak z 50% učím v chůzi a z 50% u stolu. V chůzi se učím, když už to trochu umím, chodím, říkám si to nahlas a tady všude v okolí a jenom si kontroluju, co se učím. A z 50%, když si to cpu do hlavy, tak jsem u stolu a opakuju si to a tak. Tak to bude tady. Vy jste měl jednu dobu docela pro potíže se zádama. Myslel tenhle prostor i na to, abyste si třeba mohl právě odpočinout? No, to tady jsem dostal právě tuhletu krásnou širokou postel Votaduš. To je jediná věc, která je tady koupená od mý ženy, jinak je to celý Bonami, komplet, všecko. A na ty já budu právě odpočívat, no. A doufám, že občas je s ní. S návrhem interiéru vám pomáhala designérka Bonami, Emma Traplová. Jak moc měla volnou ruku při výběru různých věcí, bare? No, já jsem takový, že hodně potřebuju, chci a vyžaduju, aby věci byly podle mě. Ale s Emou se stal, nevím, asi díky jejímu charizmatu a její křehkosti to, že jsem jí nechal úplně volnou ruku. Což jsem se sám divil, ale vy až odjedete, tak já si to tady stejně trošku uspůsobím jako po svým, ale to už budou jenom takové doplňky a tak, jinak jsem řekl, víš co, Emo, já prostě rád taky dělám věci pořádně, to znamená, kdybych někomu něco dělal, tak jako vy mě, tak asi bych taky nechtěl, aby mi do toho někdo kecel, tak jsem ji do toho nekecel a jsem rád. Ale tak už teďka jste si sem vnesl spoustu velmi osobních věcí osobních prvků. Tak je to osobní prostor. No. A s mým čtyřletým vnoučkem hrajeme takovou hru, že to je jenom pro chlapy tady. Takže no, už jsme tady řádili tak a pustil tu muziku tak, že to tady málem popraskali zdi. Vy jste propagátorem životního stylu teďka zdravého, jak jsem si všimla i na to sociálních nevím, tak sítích. Tak zrovna v sobotu jsem se po koncertu Snarky Papy opil, takže včera jsem celý den trpěl, ale to tak bývá. Jeden den je to tak a druhý den zase piju mate. Takže všeho s mírou. A právě, že já tu míru moc nemám, já to mám po babičce, která vlastně čím víc, tím líp. Jako, jo, to, za to se mi ať už směje, ale je fakt, že už jsem dneska plaval 5 minut v ledové vodě a že dneska teda piju mate, v sobotu jsem pil pivo a víno. V čem vám to pomáhá právě to otužování a to dechové cvičení? Tak pomáhá mi to, abych se trošku cítil líp, ať už stárnu a cítím to na sobě, to je logický. A pomáhá mi to taky ve větší koncentraci, ale taky k tomu, aby jsem se přinutil každý den udělat něco nepříjemného, abych prostě vystupoval ze své komfortní zóny do té nekomfortní a to člověka samozřejmě otužuje. A taky to dělám proto, abych nebyl tolik nemocnej. No. Já jsem si všimla, že docela akcentujete i téma psychického zdraví. V jakém ohledu o sebe pečujete? Pečuju sebe tak, že jsem před mnoha lety
prostě pochopil, že si sám nedokážu pomoct, a protože jsem poznal někoho, s kým bych rád zestárnul, a nerad bych, aby mi po 10 letech zoufalého soužití se mnou vyhodila a řekla, že už to není možné se mnou vydržet, tak jsem šel prostě k psychiatrovi a řekl jsem mu v dobrým slova smyslu, pomožte mi doktore, protože i se mnou to není k žití. No a protože spoustu chlapů se za to stydí, tak já se za to ale nestydím a propaguju to, že prostě jakmile člověk je nemocnej a když se za to nestydí, když máte nemocný žaludek nebo nemocnou štítnou žlázu nebo vysoký cholesterol, tak se za to člověk nestydí a jí prášky, protože ty prášky jíst musí, ale když má něco s hlavou, tak se za to většinou ty český chlapci stydějí, ale ono není za co se stydět, protože mně se otevřely úplně nový prostory a já díky tomu, že jsem prostě chtěl být dobrým partnerem pro svoji jako partnerku, tak se mi hrozně ulevilo díky tomu. Prostě jsem si šel nechat pomoct. A přesto, že jsem to bral jako prohru, tak ten doktor mi říkal, ale vy přeci máte něco se štítnou žlázou, ne? Po mamince. Jako, takže berete na to nějaký ten utyrox, se si měl beru. No, a zápasíte s tím, že jako chcete mít menší dávky nebo větší dávky, berete to, co je třeba, ne? Říká, no, to je to samé s tou hlavou. S tím nebojujte a přijměte to, a já už dneska vím, že to bylo jedno z mých nejlepších rozhodnutí v životě a že jsem ho měl udělat třeba o 10 let dřív. Ale udělal jsem ho a jsem za to šťastný. A myslím si, že by se za to chlapi jako neměli stydět. Nikdo by se neměl stydět za to, že jde k psychoanalytikovi, psychoterapeutovi nebo psychiatrovi, protože je to normální. Rádi cestujete se ženou? Čeká vás teď nějaký výlet, anebo spíš pracovní podzim? Tenhle rok to už máme vybráno, jako společně, takže jestli se nám povede, tak pojedeme třeba na 3-4 dny na lyže, ale já ještě jedu teďko v listopadu točit do Jordánska s mým kamarádem, režisérem, s kterým jsem toho teďko poslední dobou natočil tolik. Rudou Havlíkem jedeme točit první díl dokumentů z různých částí světa, kterých by mělo být tak přibližně 8, a tenhle první bude z Jordánska. Tak to se moc těšíme. No já víc.